bránci Brejčákovi. Utekl puk a pozor, je tam ještě rozmíška mezi Brejčákem a Čajánkem. Tak tomu se schylovalo v podstatě už od začátku a Brejčák teď dává jednu ránu za druhou a Kousalík vytváří druhou dvojici, tak totiž Čajánkovi přijel na pomoc jeden z jeho spoluhráčů. No, pustili se do sebe už ta situace, ta parametry na Brejčáka, 95 kg, 196 cm. Víte, tam je zajímavým chlapem ještě tlačil Čajánka dozadu. To s boxem nemá nic společného, to je jiné chlady trošku. Od začátku té přesilovky. Tam bylo pár rostlých zákroků. No, ale vidíte, památku na tváři Čajánka, ještě debata s Tínovskou střídačkou. To jsou takzvaně hrdinové za mantinelem. S obráncem Gulou. Čák s Čajánkem si dál povídají na dálku, nevím, jestli jak dobře se slyší. Já mám toto. Doma 25, 16. Ano, a 91, 23. Dobré, tak slyšeli jsme ty čísla, Kubiš Čajánek a na druhé straně Kousalík, který vytvořil druhou dvojici právě s Pavlem Kubišem. Tady to celé vzniklo. Tak tam vidíme minimálně hlavu rozdíl už jenom v té výšce té postavy. A když samozřejmě Petr Čajánek už má za sebou spoustu bitek ve své kariéře. A tady Kousalík a Kubiš, on Kubiš původně tam přijel, chtěl asi zřejmě vystřídat Čajánka v souboji s Brejčákem a Kousalík ho To bylo rychle. V judo by to bylo rychle.